gratuluju ke gólům, ty, mohlo být dneska, ale dva góly, viď, krásný. Omlouvám se, první gól jsem já nechyt, takže popiš nám ho. Hledal jsem tě. Já vlastně nevím, jak ta akce vznikla, ale Rone mi to pak akorát posunul ve velkém vápně a já jsem se snažil dát na zadní tyč, ještě to bylo tečovaný, tak přes gólmana to pak nějak prošlo. Naštěstí za ještě druhou branku, ta byla krásná taky. Druhá branka tam dobře prošel, Vencla, jenom mi to dal před prázdnou bránu, ale to je spíš jeho zásluha, jeho gól. Co ten neuznaný, byl offside nebo nebyl? Ten pod břevno si myslím, že ne, ale nevím. A ten druhý asi jo, já jsem si nebyl jistý, jestli to šlo do brány, byl jsem i trošičku hladovej, to znám. Tady se Aldovi omlouvám, ale ten druhý asi byl offside. No, jasný. Děkuju moc a gratuluju. Děkuji. Hlavně druhý branky, ta se mi líbila. To jsi chtěl nebo to byla náhoda? No, byl to takovej nástřel, 50 na 50. No ale padlo to tam, gratuluju. Pak si dal ještě jednu branku, popiš nám jí. To byl vlastně doťuk do prázdní brány, Alda Chábera střílel, brankář vyrazil a já jsem doťukával. Jasný. Zhodnotení z tvého pohledu zápasu? Tak první poločas byl takový hektický, nebyli jsme moc součinní. Druhý poločas jsme to zvedli, začali jsme kombinovat úspěšně a nasázeli jsme hodně branek. Děkuju, ať se daří. Ještě u kamery Ondru Vencla, který má asistenci a góla. Ta asistence, já se k ní vrátím, protože to byl nádherný průnik, jako rozjel z to, když to trošku přežil jako tank. No, to se dalo možná i zakončit, ne? Neměl jsi takový myšlenky? Ne, to ne, já jsem tam viděl dobře Fandu, který, nebo Slávu, který předtím to vykopával z brankový čáry jako offside, tak jsem mu chtěl dát dopřát další gól. Svůj druhý, potom si dá góla, popiš nám tu svou situaci. Tak narazil jsem si s Alešem Cháberou, který mi to dobře stepnul, posunul to na Vildu a ten mi to vzal hezky pod sebe a já už jsem tam uklízel do brány. Ty máš povinnosti v ligových Pardubicích, takže si přijel na zápas díl. Mělo to nějaký limit, limitovalo tě to nějak? Asi ne, tak co se týká rozcvičky, já jsem se rozcvičil v Boleslavi, takže tam problém nebyl. Jako jsi zkušený hráč, nějak hodnocení nějak zápasu jenom z tvého pohledu? Tak první poločas nám to moc neběhalo, byli jsme pomalí v kombinaci, byli jsme špatní v herních činnostech, ale myslím si, že potom v druhé půlce jsme rychle dali dva góly a pak už to bylo jenom o nás, kolik to skončí. Děkuju moc, ať se daří. Plaza nás čeká další zápas mistrovský. 14 dní v podstatě přestávky nám asi prospělo, takže výsledek výborný. Nějaký hodnocení, trenére? No, hodnocení výsledek dobrý. Musím říct to, že jsme po prvním poločase, kdy byly velký rozpaky, sice jsme vedli 2-1, ale nedařilo se nám hrát. Pomalu jsme hráli, špatně jsme prostě se pohybovali po hřišti. Jo, takže předvedená hra z naší strany, zejména v ofenzivě. Ofenzivě byla slabá, v podstatě ten výkon byl slabý a v poločase jsme prostě nějakým způsobem do toho vstoupili. Myslím si, že jsme se uklidnili v druhém poločase tím rychlým gólem, hnedka na 3-1 a závěr zápasu byla exhibice, no, takže jsme předvedli kombinační fotbal, fotbal v pohybu, krásný góly, takže myslím si, že diváci se bavili, že jsme je potěšili. To bylo důležité, že jsme i ty branky dávali konečně. Přesně tak. No. Tenhle týden nás čeká i dva zápasy, tak jenom pozvět diváky, fanoušky. Ve středu máme pátek, to je nějaký pohár. To je krajský pohár. Krajský pohár. A v sobotu hrajeme poříčí, myslím. Já přesně, taky nevím. Na webovka, když tak to najdou přesně. Tak jo, děkuju moc a ať si daří.